přátelé, tak já tu třešti prdýlko, naše malé briketku srdíčkovou, jen tak nemůžu natočit, protože ona se pořád ochomejtá okolo, teď se předvádí. Je to krásná holka, pochází z Ústecka a přišla jako malinké černé klubičko, které se dlouhodobě muselo nahazovat do života, muselo se nějakým způsobem opatrovat a udržovat a já nevím, co všechno. A zkrátka dobře, měla vlastně poraněnou míchu kočička. Nekontrolovaně vylučovala, bylo to fakt těžký v těch začátcích a časem se ze všeho postupně dostávala a ona chodí, ona nenosí dětské pleny, zajde se vyčurat, vykadit do záchodku, bobečky ale občas upustí mimo záchodek a jde vidět, že tu neurologii tělíčka má, že má těžkopádné zadní tlapičky, jak je dupe, jak slon, když běží, takže dělá hluk a některé kočičky se na ní jakoby ze začátku hůře zvykají, když jsou tady třeba nově začleněné, anebo je to taková dotěrka, ještě hlučná, takže třeba naše andělka srdíčková z ní má hlavu v pejru a nemá briketku moc v oblibě. Ukrývá se před ní a nadává, když briketka vlastně jde okolo a tak dále. Briketka je prdlinka, do nového domova by odejít mohla s tím, že teda sem tam ty bobečky upustí a ona je třešti prdlo, jo? Mladé třešti prdílko po stromech a po škrabadlech umí líst, myslím po kočičích stromech umí líst, ale vynáší jakoby, vždycky se musí zapřít a tu prdelku jakoby donést nahoru, takže vymíst nahoru. Tady nám spinka, topinka, jo, to je sranda, jsou placaté kočičky. Takže briketka srdíčko a vás všechny zdraví, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.